Tam její kamarád, co jí měl už dlouho rád, a řekl těm hajzlům, aby ji nechali. Oni na něj se otočili a pak dva z nich na něj skočili a ani se ho neptali. Peťačka se zalekla a někam stranou utekla. On se zatím celkem v klidu prál. 5 hajzlům jenom trošku rozsekal na hadry držku a celkem s přehledem vyhrával. Modlí se a medituje, že on za ní svůj život položil. A chtěla mu říct, že ho má ráda, nejen jako kamaráda. On se toho už bohužel nedožil. A zabili ho ve rvačce, zachránil život Peťačce.